Základy elektrotechniky mají jednu skvělou výhodu. Nemusíme být super přesní. Kvůli tomu můžeme bez zdráhání využívat příměru, které jsou lidem přirozenější než neviditelné elektrony. Skvělým příměrem k elektřině je například voda. Samotného mě překvapilo, k čemu všemu existuje analogie. Nejčastěji se zmiňují příměry k elektrickému proudu, vodiči, napětí, odporu, ale i cívce, kondenzátoru, diodě, tranzistoru a dalším. Než však začneme s vodní analogií, vraťme se k tvrzení, že elektřina je vlastností hmoty. Co to vlastně znamená? Když například řekneme, že drát má určité množství elektřiny, říkáme tím jen to, že drát se chová určitým způsobem. A to my popisujeme fyzikálními vlastnostmi. No a naší snahou tu bude právě tyto jevy a vlastnosti objasňovat. Děje popisujeme technickými výrazy. Ty nám hlavně ze začátku mohou přijít nesrozumitelné a abstraktní, ale to je dáno jen tím, že se s výrazy běžně nesetkáváme. Jaký byste měli pocit z poslechu hokejového zápasu v rádiu, kdybyste nikdy předtím neslyšeli slova jako přihrávka, puk a gól? Pokud nepoznáme základní výrazy, tak se pak pravidla hokeje učí horko těžko. Jenže oproti elektřině se dá význam slova puk vysvětlit okamžitě, tím, že vám ho dá někdo před oči. Tuhle výhodu elektrotechnika tak úplně nemá. Právě proto je perfektní analogie s vodou, protože o chování vody máme už dobrou představu. Tu lze získat při zalévání zahrádky. S hmatatelnou představou nejen vody si už budeme snáz postupně budovat nové významy slov, které jsou jedinečné pro svět elektromagnetismu. Tak pomalu začneme. A to se svatou trojicí základů elektrotechniky, což je proud, odpor a napětí. Vezměme si nádrž s vodou. Ve výpustí nádrže budeme měřit tlak a průtok. Když je ventil zavřený, masa vody působí na tlakoměr maximální tíhou. Voda trubkou neprotéká, takže měření průtoku je na nule. Při otevření ventilu proud vystřelí z trubky. I průtok vyskočí na maximum a klesá zároveň s hladinou. Vidíme, že proud vody je přímo úměrný tlaku. Větší tlak, větší proud, menší tlak, menší proud. Když se vymýšleli elektrotechnické názvy, vycházelo se z blízkých jevů, takže elektrický proud je opravdu odvozen od proudu vody. To, co zamezuje jinými slovy odporuje proudu vody, je průřez trubky. Vztah mezi odporem trubky a proudem vody je nepřímo úměrný. Větší odpor trubky znamená menší proud vody. Elektrickým ekvivalentem je pak elektrický odpor. No a vyřazovací metodou nám zbyl tlak, který odpovídá elektrickému napětí. Tuto provázanost mezi proudem, napětím a odporem nazýváme Ohmův zákon podle německého profesora a prý velmi oblíbeného učitele George Simona Ohma, který formuloval základní zákony elektrických obvodů. To znamená, že o něm neslyšíme naposledy. Každopádně, Ohmův zákon nám sice vypovídá o základním chování obvodu, ale neříká na nic o tom, co to proud, odpor nebo napětí je. Pro význam proudu nám opět pomůže vodní analogie. Na drát, přesněji na vodič, se můžeme dívat jako na hadici, která je plná vody. Když je kohoutek zavřený, molekuly vody si cestují náhodně po objemu hadice. Tomuto pohybu říkáme Brownův pohyb, který jsme zmínili v souvislosti se stavbou hmoty. A elektrony, kvůli kterým je vodič vodičem, se pohybují obdobně. Když otevřete kohoutek, molekuly vody se začnou pohybovat v jednom směru, a to tvoří vodní proud. Když sepnete spínač, elektrony se začnou pohybovat v jednom směru a to tvoří elektrický proud. Jak rychle se tento proud elektronů pohybuje? No záleží na spoustu proměnných, ale šnek by byl vyrovnaným soupeřem. V tom případě, proč se žárovka rozsvítí okamžitě a nečekáme půl dne, než se elektrony do žárovky doplazí? To je opět obdobné hadici. Když máte hadici plnou vody a otevřete ventil, voda začne vytékat z druhého konce i hned. Nebo přesněji za čas, kdy tlaková vlna dorazí na konec hadice. No a s elektřinou je to stejné, akorát tlakovou vlnu v drátu nahrazuje elektromagnetická vlna, která sviští rychlostí světla. Proč vůbec elektrony můžou ve vodiči volně cestovat? Přece podle Bohrova modelu atomu elektrony vůbec necestují volně, ale jsou uzamčeny na určitých vrstvách. Pro objasnění tohoto problému se musíme podívat do stavby konkrétního materiálu. Elektrony v samotném atomu se opravdu pohybují jen na vyhraněných hladinách. Ale když jsou dva atomy dostatečně u sebe, hladiny se změní a atomy začnou elektrony na jednotlivých vrstvách sdílet. Takhle vznikají molekuly. To je způsob, jak hmota větší než atom drží pohromadě. Když budeme mít tři atomy,
tak bude na vrstvách 3x tolik elektronů. Když budete mít 10 na 22 atomů mědi, jinými slovy moc atomů mědi, dostáváme kostičku o délce hrany 1 cm. A jednotlivé vrsty sdílí moc elektronů. Elektrony ve spodních vrstvách drží hmotu pohromadě. Ve vrchních vrstvách už ale nedrží elektron s jádrem tak silně. Vrstvy se rozlišují tím, že v každé jsou elektrony s jiným množstvím energie. Čím vyšší vrstva, tím více energie elektrony mají. Elektrony můžou přeskakovat mezi vrstvami, ale ne sami od sebe. Aby skočili, přesněji se dá říct, teleportovali do vyšší vrstvy, musí jim být energie dodána. Takhle elektron energii zvnějšku pohltil. Když elektron skočí z vyšší energetické vrstvy dolů do hladiny s nižší energií, elektron vyzáří třeba světlo. Na tomhle principu funguje například luminescenční vrstva v zářivkách. V nejvyšší vrstvě mají elektrony už takové množství energie, že nejsou k jádru silně vázány jako elektrony v nižších vrstvách. Této poslední vrstvě říkáme valenční vrstva. Nad ní je vlastně ještě jedna. Pokud se elektrony dostanou až do této vrstvy, nejsou k jádru vázány už vůbec a můžou si letat kam se jim zachce. Této vrstvě říkáme vodivostní. Jak plyne z názvu, vrstva zodpovídá za vodivost materiálu. A jak se do ní teda elektrony dostávají? To záleží právě od materiálu. Když vezmeme třeba gumu, mezera mezi valenční vrstvou a vodivostní je tak široká, že bychom museli dodat elektronům tak velké množství energie, že to se izolant dřív zničí, než se z gumy stane vodič. U polovodičů, což jsou materiály, které podle podmínek někdy vedou, někdy nevedou elektrický proud, je mezera mezi valenční a vodivostní vrstvou jen malá. Takže když do materiálu dodáme energii, například zahřátím, tak začnou elektrony přeskakovat do vodivostní vrstvy a polovodič se stává vodičem. Proto s rostoucí teplotou elektrický odpor u polovodičů klesá. U vodičů je to tak, že vodivostní a valenční vrstva jsou dokonce prolnuté. To znamená, že elektronům ve valenční vrstvě není nutné dodávat žádnou energii na to, aby mohli volně cestovat po materiálu. Volných elektronů je v nědí moc, že se na ně dá pohlížet jako na jakýsi elektronový oblak, nebo v našem případě hadici s cestujícími molekulami vody. Jak rychle volné elektrony cestují? Přibližně 100 km za sekundu. Takže 13x rychleji než ISS vzhledem povrchu Země. Při zvyšování teploty se vodivostní pás postupně zaplňuje elektrony a klesá v něm počet volných cest, kterými mohou elektrony proudit. Je to jako zácpa na dálnici. Navíc atomy vlivem rostoucí teploty kmitají čím dál víc. To zabraňuje elektronům se pohybovat bez odporu. Místo toho narážejí do hranic atomu, tím přidávají energii atomu, který se o to zase víc rozkmitá. Posledním problémem je sama struktura materiálu. Žádný materiál není dokonalý a malé nečistoty způsobují nepravidelnosti, které také cestu elektronů znesnadňují. Všechny tyto jevy vnímáme navenek jako elektrický odpor. Dělící čáry nejsou zrovna jediná věc, kterou jsem si v modelu pevné látky domyslel. Spíš pro vyděšení než pro lepší představu, kolik zjednodušení jsem provedl, tak na tomhle obrázku je ukázaný krapet přesnější model, kde se elektrony v jednotlivých vrstvách vyskytují. A to je pořád jen jedna molekula vody. Zatoulali jsme se dost hluboko do detailů chování hmoty, tak si ještě stručně zopakujeme to nejzásadnější. Pomocí vodní analogie si můžeme napětí představit jako tlak, který vodičem protlačuje elektrický proud. Elektrický proud je souvislý pohyb elektronů v jednom směru, i když směr proudu je domluvený opačně. A elektrický odpor je bránění průchodu elektrického proudu. Jenže my pořád nevíme, co je to napětí ve skutečnosti. Pro tuhle odpověď se nejprve budeme muset poprat s otázkou, co je to elektrický náboj.